vision of what's to come. Poor Senua. The darkness does not bargain. It does not reason. It is rot. And now it has taken hold. It will spread towards her head, the seat of the soul, until there is nothing left of her. All of her suffering will have been for nothing. It's just a matter of time. Yeah. Takže za každou smrt nám začnou hnít končetiny a když se ta hníloba dostane až k její hlavě, tak ta hra končí. Já jsem o tom slyšel, že ta hra vám prej smaže savey. The hardest battles are fought in the mind. That is what Dillian taught her. With every defeat, the dark rot will grow and soon it will take her soul. But for now, at least, she still has control of her mind. And she will fulfill her vow, whatever the cost. Listen to me, Senua. The goddess Hela lies behind the gate to Helheim. To open the gate, you must first face the gods that guard it. The god of fire, Surt, and the god of illusion, Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim and enter the land of the dead. Wow, já musím zabít bohy? Tyjo, tohle je ženský God of War. Představte si Kratose s vagínou a schizofrenií. A jste doma. Valravn, ancestor of the seers and master of ravens. He hunts his prey with his powers of illusion and feasts on their remains. Follow the path to Valravn and defeat him in battle to earn his mark. The gate to Helheim cannot be opened without it. Takže on je bůh iluzí, jo? Mhm. To s tou schizofrenií a s těma hlasama půjde určitě dost dobře dohromady. OK. To, najednou to tady vypadá docela pěkně. Ta grafika je fakt pěkná. Na čem to běží? Na Unreal Engineu novým, čere? To by měl být Unreal, že jo? Tak, je tady nějaký ten lore ještě? Výborně. Ymir was a frost giant, a being of darkness, and all his sons and grandsons were dark after him. Of his daughters and granddaughters, some were monstrous, but others fair. But there was another who came from the ice. Když se od toho vzdálím, tak potom už to není slyšet, ale ty titulky furt pokračujou. Huh. No dobře. Nesmíš odcházet od těch lorů, ok? Tak jo, budeme zůstávat od těch lorů. Já zkusím ještě prohlídnout tady ty vedlejší cesty. Abych si docela rád vyslechnul. Čede, chcete, abych to, abych vždycky zůstal u všech těch lor věcí a chcete si to vyslechnout? Protože bude tam dost o té mytologii a podobně, a mně to přijde docela zajímavý. Sice jasně je to v angličtině, ale určitě by to a určitě by to chtělo kompletní zážitek, že jo? Tak. Momentíček. Co je tohle sakra?
vypadá jako pěkná brána do pekel. Ale jinak to nevypadá, že by tu byl lore nebo něco. Zkusíme nejdřív tohle. Illusion hides the path to Valravn. Don't trust your eyes. Find another way to see the truth. Aha, tohle je iluze. Musíme najít jinačí cestu. To bude určitě tady právě. To bude projít skrz tu bránu tady, nebo se na, skrz to se na to podívat. Ukáž. Ha, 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 ha. Ona tam je cesta, ten kámen tam není. Ten kámen tam vůbec není, ta cesta je volná. We all want to see behind the veil, don't we? Once we do, we mostly just close our eyes again and pretend what we saw was never really there. Tohle jsou tady boss fighty v té hře, či ne? Nebo to, nebo tady jsou vždycky klasický animáci, i když tady jdeme setnout boha. Ho, ho, tyhle tady vždycky, kurva ta temnota nás vždycky dohání. This is the price she pays for seeing things differently. Because once you gaze into the relentless darkness, all that lurks within it can see you too. No fujky, spálená obětina tady. Seká se ta hra občas tobě nebo mi laguje video? Mně přijde, že to běží celou dobu krásně plynule. O ne. Dobrý, tohle je ten samej. Tohle je ten samej skurvicin, co už tady byl, tady jsme v pohodě. Tak pojď bro, dej mi ránu. Hihihi, tohle není zas tak těžký, pohodička. Trénink z Dark Souls to jistí. It's nearly over. Oh! Ještě poslední asi bych typoval. Perfektní pery. Ono se to trošku hraje jako hodně zjednodušený Rise Son of Rome, jako co se týče té kamery. Jako rozhodně to není tak dobrý soubojový systém jako Devil May Cry, že jo, co dělali předtím, ale zase na druhou stranu, když by tady lítala a dělala tisíc úderů a podobné sračky, co je schopný Dante zandat, tak by to vypadalo divně, že jo, to by nesedělo k atmosféře té hry. Valravn's power of illusion comes from ravens. Align the ravens to break his magic seal. Show me what you have seen, Druth. Look how much is... Musíme najít ten samej symbol. Kdyby to mohlo být? To bude chtít, abych vylezl někam semhle nahoru, že jo? Někde tady z vrchu to půjde vidět trošku v jináčím světle. Důležitý je úhel pohledu. Jo. On to půjde poskládat.
Máme to? Mělo by to být hotový. Samotný les nás tady sleduje. Jo, tady to budeme muset poskládat znova, ale... Nemůžu vždycky věřit svým očím, tady bude něco trošku jinačího, tady to bude jinak, než to vypadá. Nebo ne? Ne, tady je to úplně to samý, a co z druhé strany? Oh. Takhle sem vylezu. Ale jinak tady byla pevná stěna. Co to kurňa je? O ne, to nebyl on. Možná byl, ne, to byla jenom iluze další. Jak to tady vypadá? Tady je stěna. Teďko tady není stěna. Je mě vidět? Není mě vidět, je mě trochu vidět. Ty vole, jestli tohle to bude používat ještě v souboji, ten skurvy syn, no tak to bude teda... To bude jinačí šílenost. Třebuju nahoru, počkat. Vyběhnu to tady. Já nevím, jestli mě bolí ta hlava ještě z té včerejší migrény, nebo z toho, jak mi do toho furt kecaj. Tady seš parchante, jenže on tady zas nebude. To je hovadole. Ne? Tady. Last winter, before the tragedy, she journeyed into the wilds of her native land, living off berries, roots and rabbits. It's not uncommon, you see. We call such a person a gelt. Some lost truth become gelt in search of penance. Like Senua, to purge a curse. To se dostaneme zase zpátky, já potřebuju... Otevřít tu bránu nejdřív, tady odsud bych mohl vidět. Tohle by mohlo jít. Teď už tady jsou ty schody. Dobrý, teď už tam máme schody, takže tam můžeme vylézt a podívat se na to a otevřít další bránu. Tohle si to tam teďko nebude. Musí to tam být, pojď mi. Dobrý. Tak, až na věž. To ten déšť zní fakt výborně. Jsme doma. Dveře odeřený. Ono, celá ta hra je takovýhle mindfuck audiovizuální s příběhem, s tím, že do toho tady jsou takovýhle jednoduchý hádanky a jsem tam nějaký ten souboj, občas i boss fight teda. Jenom abyste nečekali
něco extra, že tady ještě jako se objeví něco dalšího, že tohle je jenom nějaký intro, tak to bude celý. Hlavní brána nejde otevřít, ale to neznamená, že to je jediná cesta, ještě furt tady, ještě furt můžeme jít tudy, ma? No do hajzlu. O kurva. Tak tenhle ten byl luxusní. Tvoje na to, že to jsou takový obrovský parchanti, tak si vůbec nechytaj. A kurva. Dobře, beru zpátky. Musím starat o ty ostatní. Když tady na mě jdou teďko dva, tak to není zrovna, to není tak příjemný. Ty vole, on prostě nechcípne. OK, tenhle je dole. On chcípnul už i ten druhý, když jsem ho odhodil, tak to potom jo. Já teď vůbec nevím, kudy jsme přišli. Tady odsud jsme přišli, jo, tady je ta brána, tady jsme to podlezli, když na nás začali mluvit a dostihla nás temnota, aby nám nakopala prdel. Tady to půjde možná. Jo. A aspoň je tady teda, je tady nějaký ten šťavnatý lore. The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse. They made his bones into stone. And his flesh into earth, and his blood into the salt sea. They set his skull to be the bowl of the sky, with his brains for clouds. Odin and his brothers caught the sparks flying from Muspel and made them into stars. And to protect the new world from the giants, they used Ymir's great curving eyebrows as walls. Oni použili Ymirovo obočí jako zeď. Tyhle, to je vlhkej sen Donalda Trumpa, hej. Ty vole, kdyby to bylo takhle jednoduchý. A tady bude nějaký další seřazování. Your home, loved ones, to head deep into the wilds, perhaps never to return. Ona nemá obočí. Turning home into a foreign land and loved ones. Gosh. Into strangers. A jo, já jsem si říkal, proč vypadá tak vyukaně. A ona ho možná má, jenom je překrytý. When you realize that you were never really home in the first place. No, když chcete to, ne? Když chcete... Věnovala to obočí na obry. A ona má obočí, jenom není vidět, ona je přemalovaný tou modrou barvou, že jo. Ona jede tak trošku cosplay na Marilyna Mansona z Mechanical Animals éry, hej. Když chcete mít výrazný obličej, tak prostě to, tak to jde jedině bez obočí. Ježíš, tady je těch, to si děláš prdel, kolik tady toho je. Tohle to, tady nikdy nenajdu tu správnou. Oh,
The song. Valravn. Valravn's song. It's over here. Mělo by to mít jednoduchý hádanky. A tahle sta zrovna teďko jako tady, když jich je tolik, to nevypadá tak jednoduše. Třeba zjistit, který tady doopravdy jsou a který ne. Když se dostaneme tamhle a mrkneme se skrz, tak odhalíme ty iluze. Počkej, ale tohle neschodím z téhle z té strany. She wanted to fight her own darkness. She thought she could beat her own darkness. Did she beat her darkness? No. It nearly killed her, but she tried. Druth. Druth helped her. If it wasn't for Druth, she'd be dead. She can't beat her own. Tohle asi nepřeskočí, co? Ale to nepřeskočí, jak se tam sakra dostanu? Já nemůžu přemýšlet, když mám furt ty hlasy v hlavě. She thought she'd bring the darkness to him too. She nearly died. She thought the curse made her tainted. Počkat, tohle. Druth helped her. Momentíček, momentíček. Nemůžu se tady na to podívat skrz jináčí. Počkat, už to vidím. Tadyhle se na to musíme jenom mrknout. On tady ten most je, jenom ho musím vidět. Tadyhle to je. To je to, co potřebuju vidět. Ale takhle to vždycky zmizí. Kurňa, jak to tam... Třeba by to tam zůstalo, vždycky předtím to tam zůstalo, abych potom mohl projít. Počká, jo, když tím projdeme, jo, když tím projdeme, to tam zůstane. Dobrý, jo, díky, čede. Kam jsem se to vlastně chtěl dostat, sakra? Tamhle nahoru, že jo? Tady z vrchu půjde vidět, který jsou pravý a který ne. Aspoň takovej je plán. Tak se předveď. No vidá, to je trošku zkrouhnutý. The Ravens. They've gone. Half of them have gone. They've gone. Some are still there. But where? Some are still there. Oh, Ravens. OK, půlka z nich zmizela. Jsem doufal, že zmizí tak 90%, ale půlka beru. Ne, asi přesně. Ticho, potřebuji přemýšlet tady. She no longer felt fit for this world. She almost gave in to the darkness. Čeká, tohle by možná mohlo fungovat. She remembered Dillian's words. She remembered her promise. She resolved to fight on. Ah. And kill that which had become part of her. To bylo jednoduchý tohle. Zmizela půlka sice jenom, ale hnedka ten první byl ten správný. Jaká klika? Yet. Oh, no. Only when she is at her weakest will it strike to kill. Will she find Dillian before her time comes? To večer normálně bych udělal hlasování na to, že bych v pátek nejdřív pořádně zhulil Radovana, pak mu pustil tuhle tu hru a jenom byste se dívali na ten jeho obličej. To by bylo úplně výborný, na to by se dali dělat potom memes celý další týden.